Ti lidé takový posmutnělý, zasmušilý, který prostě pohodlně vyplavila baráky. A najednou ke konci koncertu někdo vykřikl, je tu pan Zezulka. Bude zpívat pan Zezulka. A to byl stoletý pan Zezulka, byl mu 100 let. A tenhle ten člověk takhle přišel před ty lidi, kterým povodeň Berounka vyplavila domy. A v pohodě řekl, dnešní den je svého druhu svátkem řeky Berounky. No to dovolte, abych zaspíval píseň o Berounce, kterou složil v roce 1954 můj kamarád Láďa Pája. A teď těm lidem, kterým ta Berounka vyplavila baráky, začal zpívat, Berounku krásná, když se pod skalou, kterou za mnou. A to se přišlo. A nejvtipnější na tom, že ty lidi byli dojati a byli rádi. Její spoletý pan Žižovka zpívá, to byla nádherná situace. Takový hodně šel bych rád dosáhl, kdybych se dožil z toho. Prajma, kdy jakoby jsem byl nucen se trošku zabývat tělem svým a to bylo, nevím kolik mi bylo let, ale vím, že jsem hrál na hejbal na chatě. Já jsem byl od mládí jaký jako sportovec, mě bavilo pořád sportovat a dělal jsem všechno takový, jaksi na té rekreační úrovni, jsem dělal všechny možné sporty, ty klasické, volejbal, no hejbal, tenis, stolní tenis, fotbal, hokej a vesloval jsem, to bylo takový zajímavý, veslování na lodi, to se mi líbilo, ale vždycky nás bylo málo, my měli čtyřku pro čtyři a byli jsme tři třeba. To se neprojedete. A když jsem tak jako diskutoval a pak jsem dělal pořád kormidelníka nějakým holkám a to mě se nebavilo, abych kormidloval, já jsem chtěl veslovat, tak jsem potom toho veslování nechal. A pak jsem házel oštěpem, koulí a diskem. Byl jsem zařazen mezi vrhače, protože jakože jsem byl šikovný. A oštěp je druhá nejtěžší technická disciplína z atletice po skoku o tyči. Je to prostě velice náročná kombinace mnoha pohybů ve velice krátkém čase a musíte udělat rychle a v běhu. Je to nesnadná disciplína, můžete se i zranit při tom docela. Jsou lidi, kteří se dokážou praštit oštěpem do hlavy, při odhození a tak. Viděl jsem to na vlastní oči. A já jsem takhle byl tak jako sportovec, pořád jsem sportoval a na chatě jsme takhle hráli hejbal hodně. Já jsem jednou hrál hejbal, pak jsem si vlez do řeky, že jsem se vykoupal v řece a pak jsem v těch mokrých plavkách, tak jako už byl podvečer, nebylo teplo, jsem se tam zastavil na kus řeči a tak jsme nám něco povídali. Já jsem si to, že už nejde taková nějaká zima, do toho těla vstupuje, ale říkal jsem si to zvládnu, byl jsem mladý, tak jsem si říkal to nějak toto. No a druhý den se mi zacvakly záda. Jakoby se mi svaly na zádech, prostě stáhly a nemohl jsem se moc hejbat. A asi 14 dní jsem pak trávil v leže na podlaze. Že jsem potřeba ležet na něčem tvrdým. Přišla tam nějaká taková jakoby odbornice, nějaká paní, takhle mě vzala za nohy, dala mi je za hlavu, řekla, pohyblivost dobrá. Páteř to není, jsou to jenom svaly. A to jsou jenom skřečované svaly, to se povolí. No a já jsem tehdy, jak jsem tak ležel na té zemi, jsem neměl co dělat, tak jsem si četl knihu od Thorvalda Detlefsena Osud jako šance a potom tu knihu, kterou napsal s Rydegem Dálkem, Nemoc jako cesta. A já jsem si tam četl takový podivný věci tehdy v tom věku mladým, kdy ten Detlefsen tam jakoby tvrdil nějaký takový zvláštní věty, že třeba si máme dát pozor na to, jaký říkáme věty, že pak se nám může přihodit ta nemoc. Že si ji můžeme přivolat tím, že říkáme nevědomky nějaký věty. A já jsem si uvědomil, že před tou dovolenou, když jsem hrál ten hejbal a začne bolet záda, že jsem dost často opakoval větu, že se těším na tu dovolenou, že všechno hodím za hlavu. A tak jsem si uvědomil, že jsem si to hodil na ty záda, že prostě se mi to opravdu povedlo hodit to za hlavu. A nenapadlo mě, že jsem si to naložil prostě na záda. A začal jsem se načíst toho Detlefsena a dočetl jsem se, že alergie je potlačená agrese. A já jsem byl velice silný alergik, opravdu mocný alergik, a jsem měl každý rok ostré alergie, pilové alergie, neviděl jsem na oči, otékaly mi oči, záněty spojivek. Musel jsem si kapat něco pořád do očí a dávat si opravy na oči a měl jsem pořád kopřivky, byl jsem porostý nějakými pupeny, které mě zkoumí do útrek ze spolužáků. A tak jsem takto dětství trávil, tak jako zábavný. A ta alergie mi vydržela docela do nějakého toho věku, asi do těch 21 let. No a já jsem se tam dočetl, že to je potlačená agrese. A to teda mě naštvalo.
Jsi říkal, tak to je zprostěrna. Jaká agrese? Jaká agrese? Já, alergik, jako chudá. Kde je nějaká agrese? Laskavě mi řekněte. A najednou jsem si to celý uvědomil, jak to funguje. Jak ten alergik je ten agresivní týpek, protože on ze svého okolí vyhání některé věci. Alergik vyžaduje speciální podmínky. Tam třeba nesmí být kočka v jeho přítomnosti. Nebo tam můžou být květiny. Jo, a alergik žádá speciální podmínky. Je to taková křehká květina. A rafinovaný je v tom, že se ještě tváří jako oběť. Právě, když tady je kočka. Ale najednou jsem to v sobě vnitřně připustil, že ten depresen možná na tom něco je. Na tom jeho uvažování. A tehdy jsem si řekl pro sebe, že se vzdávám těch speciálních podmínek. Že nežádám speciální podmínky. Že přijímám všechno tak, jak to je. A že se rozhoduju pro zdraví a ne pro nemoc ve své bytosti. A od té doby jsem neměl ty alergie. Ty prostě zmizely. A protože takovýmhle způsobem zmizely tehdy ty alergie, tak mě to zajímalo, jak to tělo vlastně funguje, nebo jak to celý pracuje. No a pak už potom jsem šel přes ty žhavý uhlíky poprvé v životě a od té doby jsem neměl v těle lék, žádný lék, jako lékařský, nemá ani nebyl doktora. Takže proč bych si bral lék, že bych si ho sám ordinoval, že hodně. Takže od roku 1991 já jsem neměl v těle lék, nebo neviděl jsem situaci, ve které bych potřeboval pojídat nějaké léky. Tak tím jsem se obrátil k tomu tělu, začal ho zkoumat, co jako všechno umí. Takže mám rád takový ty půsty a takový tyhle ty záležitosti, ty mi přijdou léčivější než nějaký léky, no, nebo sebeléčivější. Tak to jenom taky jsem si říkal, že tak těm příběhům, abyste věděli, že taky jsem byl trochu marot nebo něco. Neměl jsem to jednoduchý, nemyslete si. Sice to nebylo takhle ostrý, jako tady s rozejkem, ale náhodou teplo mi zvoštění, ušek mi bylo radku. Už to bylo těžko. Musel ale trpět, co? Víš, že vůbec právě ne. Na tom bylo nejzajímavější to, že jako dítě já jsem neměl pocit, že trpím. Já na to byl zvyklý, to bylo každý jaro. To bylo normálně, já dostal černý blin, chodil jsem s tím dísem. Ale mě to nějak nevadilo, já jsem to tak bral, to je tak prostě, tak to je, takhle je život, je tu jaro, to tu jahody, já utekám. Já už jsem to takhle navíkl. Mě na tom nic. Dokonce představte si, že já jsem jako dítě, já, tak žvanivej člověk, já jsem jako dítě ztrácel hlas v zimě, já jsem nemohl mluvit. Já jsem mluvil takhle. Takhle jsem mluvil na základní škole. Vždycky nějakou dobu. No, to taky zmizelo. Dneska jsem prostě pohodě. A kolem ní, takhle ve stoje, jede ten Jiřík z pohádky, který ho takhle nesou ty mravenci. A on stojí a jede. A oni ho mají zepřený, jo. Jiříku, Jiříku. Byl to Jiřík, ne? Ten hodně. Tak jsem si to představil, že by nás takhle vozili. Že by člověk bez hnutí dojel do Santiago de Compostela. Jak já jsem natáčel, jak se jmenuje páter Lízna, František Lízna. Já jsem došel s panem páterem Františkem Líznou, který se tak jako uzdravoval těmi pochody ze své rakoviny. A on byl tedy otec Lízna a tenhle ten otec František chodil v botách značky Mephisto. To mi přišlo hodně vtipný. Když bratři prý mniši mu říkali, no tak ale otče, co to má znamenat Mephisto, tak on řekl, vzal jsem ďábla do Santiago de Compostela. Protože on byl opravdu vtipný. A jo, a k tomu půstu ještě jedna věc. Právě, že návrat k jídlu bývá největším zážitkem po půstu, protože všechno ohromně chutná. Stačí vám malinko jenom jídla a žádné ingredience, žádné soli, pepře, nic. Prostě jí se to přesně tak, jak to je, jenom třeba lehce napařené, na páře, nebo někdo to jí syrové, někdo to tak jako lehonce povaří. A ty chutě jsou úžasné. Takže každý půstař se těší na ten okamžik, na tu fantastickou chuť jídla, která pak zase jako tak trošku ze všední, ale potom půstu dobývá úžasný.
květák, květáček, na kolice, prosím. Hrášek. A právě, rozumíte, pro mě, protože já jsem zrušil pocit jakoby nekomfortních pocitů. Já se na to nezaměřuju. Prostě tak mě něco třeba trochu bolí, to nevadí. To je nějaká informace, to je nějaká zpráva, ale já si toho nevšímám nějak přehnaně. Takže jo, když tak držíte ten půst, tak třeba nějaký den máte možná pocit, že trochu máte hlad nebo tak něco. Ale rozhodně jsem neměl nějaký děsivý pocity nebo nějaký velmi, velmi špatný. Takže já to spíš chodím tak jako lehce. Mě to spíš baví, mě to euforizuje, mě se to líbí. Jo, odlehčuje mě to, méně spíte potom, nejenom spíte jenom 4 hodiny, z ničeho nic, stačí vám méně spánku. Jediná nevýhoda je, že trošku kostnatíte během toho půstu, protože já většinou ubývá mi váha 0,5 kg na den, to znamená, že jsem držel 28 dní, to bylo 14 kg a to už jsem byl takový jako nápadně zubenější. A tam má nevýhodu třeba, že kolena, že z nich vystoupí ty kosti a v noci vás to prostě bolí. Ležíte na boku. A já si strkáte něco mezi těmi, protože to třeba není komfortní pocit. S tím jsem se musel učit trošku pracovat. A nejvíc mě bavilo při půstu, že vždycky se ženou objevil většinou někdo velmi tlustý. A velmi vyděšeně se na ně podíval, že to jsi nemocnej. Já měl vždycky nebudu říct, ty jsi nemocnej. Neměl jsem to srdce. Takže jsem řekl, ne, jsem v pořádku. Potřeba jsem už hubnout do role. Měl to vždycky ty lidi, to je vám to, jo. To je vlastně. No, tak když se vám to také stačí. Když se akorát stalo, že já jsem vydržela 3 dny a já jsem neměla ani nějak hlad, ale mě bylo hrozně zima. Byla jsem unavená. Jo, to někdy je chladný. Byla jsem spíš jakoby ležet a být prostě v klidu, než že bych měla nějaké návaly energie. Že spíš jsem... A to bylo na poprvé. No to se jak stane, to ještě to neznáte. To prostě si, jako všechno se učí to tělo. To tělo taky potřebuje to jako poznávat. Potřebuje zjistit, že to je v pořádku, tak držíte 1 den, pak držíte 3 dny, pak třeba týden, pak 14 dní, postupně. To, jo, jako to tělo si na to zvykne, ono zjistí, že se neděje, to je jako když chodíte bez bod, chodíte bosa, nebo já chodím plavat do řeky v zimě, jo. Jsem letos začal chodit plavat prostě před celou zimu, tak taky to tělo nejdřív jsem myslel, že zemřu. A pak jsem se začal radovat při dalších pokusech a dneska ta voda už je teplá, opravdu nechutně. To už jako není ono. Tak to tělo si takhle na to zvykne, ale Radek něco to má. Říká, že myšlenka na to, že toto jídlo je pro mé dítě škodlivé, je škodlivější než to jídlo. Ona právě, to je to, o čem jsme se bavili, o tom zaměřování se na to, na tu negaci. Ono samozřejmě, že ty věci jsou asi složité a zejména, když jíme nějaké průmyslové výrobky a ne jídlo, tak asi to nebude úplná dobrota. Jo. Ale asi lze najít nějakého dodavatele, nějakého farmáře, někoho, ke komu si můžete zajet, podívat se, jak on to pěstuje, podívat se, jak tam, jaký má chov, odkud bere mléko, jak vyrábí sýry a podívat se, jak to tam celé probíhá a můžete nějakou důvěru třeba získat a tam odsaď ty potraviny získávat. Jo. Dneska je mnoho možností, když už člověk nechce nakupovat v těch velkých obchodech takové ty divné potraviny, které jsou spíš jakoby nějaké výrobky, no tak je spousta farem, které i dodávají, pošlou vám to, když se s nimi domluvíte, tak dělají rozvoz těch bedínek a je možno se dostat k tomu, k těmhle těm potravinám, které už asi jsou přeci jen lepší. Říká pan Cílek, vlastně zahrádku, prasátko, sladničky, je taky řešení. No ale když vypustíte vlastní prasátko na vlastní zahrádku, tak ono vám tam všechno sežere. No jasně, jako jo, teď Cílek, samozřejmě to jeho známe, ten má krávu, prase, všechno pěstuje, Cílek dojí, dělá sýry a nikomu nic nedá, všechno jí sám. My jsme s Václavem kamarádi, tak to dovoluju na jeho adresu takhle žertovat. A
Ale jo, tak spousta lidí takhle k tomu směřuje, že mají nějakou kozu, mlíko si nadojejí. Koza vám dá kolik? 5 litrů mlíka denně? No tak kolik? A kolik? 2-3 litry. 2-3 litry, tak 2-3 je 5. Tak vám dá 2 litry. Hele, dobrý, beru nějakou hubenou kozu, dávám litr mlíka. Prostě ať tu kozu nepředřeme. Tak nám dá litr mlíka denně, to už je pěkný, s tím vystačíme, krásně, když si sýr vyrobíme. Však kdo by denně vypil litr mlíka kozího, je to odporný. Uděláme si z toho sýr. Koza je dobrá, ta je chytrá. A my se chytrá, jako je to jako kamer, je to výborná, vyleze i na strom, vyleze vám dobře dřívku. Koza vás pobaví, ta dovede vylez na střechu domů třeba, neumí dolů jenom. No, s kozou se nenudíte, když náhodou se jako vymkne, ona vám spase na zahradě, na co přijde, je taky příjemné překvapení. Koza vás vysvědčuje v bdělosti, dává mléko. Takže jo, jako takový nějaký zvíře budete. Já myslím, že dokonce nedávno bylo někde, že v Sovětském svazu rozdojili kozla. No. Takže když někdo... Ona je prý teorie, že všechno, co má bradavky, jde rozkojit. Takže to je moudrost. Nečekal jsem, že budu mít takové moudré tělo. Když jsem naopak já kojil naše kůzlata, byl jsem překvapen, jak moudré tělo má. Ukojili jsme se navzájem. To prostě je víc zábavy, tak když máte pár těch zvířat na zahradě. Tak. Ale určitě pečovat o kousek půdy, jenom proto, aby si člověk uvědomoval, co to je půda, co to je prostor, co to je příroda, nebo kdo to je vlastně, jaký je to zvláštní, živý, inteligentní organismus, to určitě stojí za to, jenom pro tu zkušenost. Co to znamená, když ten prostor vám dává potravinu pro vás, protože vás zná, vy obýváte tu půdu a poskytujete jí informace, tím, že tam čůráte, tím, že tam chodíte bosa. Poskytujete informace tomu a najednou ten prostor vytvoří rostlinu polodinu pro vás, protože... Roslimáky pro vás. No. Jestli se považujete za slimáka, tak jo. A záleží s tím se jako spočtožní. No, roslimáky, slimáci jsou dobrý zase pro ty běžce, takový ty indický. To nejsou lidi, to jsou kapny. Vy mě z nich dojem, že nějaký indický běžce pojívají slimáky. Mě to může vzniknout ohromná dezinformace, stačí jenom nepozorně prostě poslouchat. A ten prostor dokáže vracet vám tu vibraci, že jo? Protože toto je moudrá, živá tkáň Matka Země. A já si myslím, že mnoho potravin, že to, co je mnohem smutnější ve vztahu člověka a potraviny je to, že jíme potraviny vlastně vypěstované nějakým průmyslovým způsobem, které třeba ani v půdě nevyrostly, jsou jenom z nějakých těch preparátů tekutých, jenom z toho hnojiva vlastně vyrůstají a sklízí to nějaké polostroje. Tak to si myslím, že jsou divní potraviny. Tam si myslím, že toho moc není nic jako moc zajímavého pro nás. A že v tomto smyslu, tak jak to říká Cílek, je dobrý se trošku vrátit do toho prostoru a pochopit, že to jsme my, to prostředí, kterého se dotýkáme, a ono se dotýká zpátky nás. Tak to si myslím, že je dobrý. Mě k tomu napadlo, já jsem si vzpomněla, že...